Takže pro ně Hlaváček dneska uléval celý den tady na tom koště, takže pro ně, jaký máš zážitek, prosím tě? Přišel tatínek s malou holčičku, nevím, tak 5-6 roku. A nalil si 3 štampr, objednal si čísla, už jsem nalil a tu jednu štampru dával té holčičce do ruky a říká, tak nevím, 539, řekni, že je to slivovice. A ta holčička tu štampru držela a teď se nám dívala, ale to nezvládnu,